Porozumění a respekt, příklad samoléčení. Naberete energii z čehokoliv. Respektu. Jde o to, aby mozek viděl, že to děláte a abyste cítili nějakou energii. Nabírám respekt a porozumění. Mám ho ve své ruce. Tento respekt a porozumění posílám do vztahu mě a vyslovíte u koho. Takže začátky jsou vždycky jednoduché. Naberete energii a pošlete s vědomým záměrem, co nabíráte a proč.